Dobrý deň, dovolte mi vyhlásiť oktobrovú organizáciu Mesiaca Slova Global Network. Stal sa s ňou spolok Oxford University Czech and Slovak Society alebo spolok českých a slovenských študentov na Oxforde. A ja tu pri sebe vítam Elišku Freibergovú, ktorá je teraz študentka medicíny na Oxforde a zároveň aktuálne spolok vedie. Eliška, ja ťa tu veľmi srdečne vítam a ďakujem, že si prijala pozvanie. Dobrý den, zdravím všechny posluchače a vám Slova Global Network moc děkuji za pozvání. Eliška, porozprávala by si nám, kedy spolok vznikol a s akým účelom? Určitě, náš spolek vznikl v roce 2011, čehož jsem bohužel nebyla svědkem, teď jsem ve svém čtvrtém ročníku, takže to bylo ještě nějakou dobu zpátky. Ale ty naše motivace vlastně přetrvávají a už od začátku to bylo, jak si sjednocovat všechny české a slovenské studenty na Oxfordu, dát jim možnost se setkat, dát jim možnost živit i v zahraničí tu svoji kulturu a to prostřednictvím jednak čistě společenských událostí, jednak potom událostí, kde je třeba přítomen i nějaký speaker nebo podobně, takže částečně pořádáme i tyhle vzdělávací věci. A potom jedním z našich důležitých cílů v současné době je podpořit středoškoláky a případně vysokoškoláky, kteří se chtějí dál vzdělávat v tom, aby přišli za námi na Oxford, aby se nebáli se přihlásit a zkusili to. Takže v tomhle smyslu jsme vždycky otevření komunikaci a pomáháme vlastně zprostředkovat tady to přijímací řízení a všechno, co následuje potom. Skvelo, tak verím, že takto spĺňate sny veľmi veľa stredoškolákom a určite je to veľká pomoc. A keď už sme pri tých študentoch, tak koľko približne je členov, či už Čechov alebo Slovákov v vašom spolku a možno ak by sme sa pozreli aj na tie čísla v rámci Oxfordu, koľko Čechov a Slovákov zvykne študovať na Oxforde? No ja musím priznať, že my sme pomerne malý spolek a to práve z toho dôvodu, že už tých studentov tu z tých našich řad není až tolik. Co jsem se dívala, tak je tu v tuhle chvíli 52 českých studentů a 28 slovenských. A z toho bych řekla, že přibližně 30 se poměrně aktivně účastní těch různých našich akcí, což je za mě docela hezké číslo. Ale občas se dostaví i další, protože máme mailing list, na kterém jsou i naši absolventi, případně občas lidi, kteří zkrátka mají jenom zájem o naši kulturu, o náš jazyk a podobně. Nebo Češi a Slováci z jiných univerzit. Takže na tomhle mailing listu je dohromady asi 200 lidí v tuhle chvíli. Takže ti potom třeba na ty větší akce dorazí. A jsou někdy například aj zahraniční, že nie Česi alebo Slováci, ale naozaj, že například aj Briti, ktorých zaujíma daná kultura, alebo je to iba zriedka? Vyskytnou se určitě. Loni musím říct, že jsme na jedné akci měli moc krásné zastoupení skupinky všech možných národností, studentů všech možných národností, kteří se učí česky tady v Oxfordu. Bohužel jsem neměla tolik příležitost promluvit se všemi, jaká je jejich motivace, ale vím, že několik lidí zkrátka ten jazyk jenom zajímal. Vím, že jsem potkala letos slečnu Američanku, která říkala, že zhání český pas z nějakého důvodu a že by chtěla se trochu přiučit češtině a vlastně i české kultuře. Takže ty motivace jsou různé, ale určitě se sem tam někdo najde a vždycky mě to moc potěší. Super. A už si vlastně při té první otázce trošičku vymenovala vaše aktivity, ale možno keby si mohla být konkrétnější, že čo konkrétně, aké podujatia například organizujete a čo konkrétně například při těch středoškolákov poskytujete, ponúkate, ako sa s vami môžu spojiť. Určitě. Tak abych zhrnula ty naše vlastně akce, které pořádáme osobně, tak jednak to jsou společenské akce, většina z nich je spíš menší v takové přátelské atmosféře, řekněme, tímhle způsobem pořádáme různé hry a různé večery s deskovými hrami a podobně, nebo například loni jsme měli Wine and Cheese Night a každoročně taky pořádáme vánoční večírek s rakouským spolkem, což je skvělá akce. Tam většinou lidi dorazí, protože už mají odbytých většinu vlastně povinností z předvánoční doby, tak můžou zavítat a vždycky je to pro nás skvělá příležitost se takhle setkat i s dalšími spolky nebo studenty z dalších spolků. A potom jsou tam ty speaker akce, kam vždycky zveme
nějakou osobnost, ať už českou nebo slovenskou, která je pro nás velmi zajímavá, protože má za sebou například bohatou kariéru a myslíme si, že vlastně může poměrně hodně těch svých životních zkušeností nám předat. Takže v minulosti jsme například měli tímhle způsobem akci s profesorem Bohdanem Pomahačem, chirurgem, co působí v Americe, plastickým chirurgem, nebo s ekonomkou Helenou Horskou. Tak to byly velmi zajímavé události. Letos jsme poměrně nadšení, protože zatímco v minulých letech se všechno tohle muselo odehrávat online kvůli covidu, tak se pomalu zase přesouváme do té osobní roviny. Takže se na to všichni moc těšíme a doufáme, že budeme mít tento druh akcí vlastně i přímo tady v Oxfordu. No a když už jsem mluvila o těch dvou typech událostí, tak potom máme jednu událost, která je vlastně největší událostí našeho roku, a to je takzvaná Velvet Night, a to je propojením obou těchto typů, protože samozřejmě se jedná o velikou společenskou událost. A je to oslava sametové revoluce, která se koná vždycky kolem 17. listopadu a sjede se k nám nejen spousta českých a slovenských studentů a absolventů z různých škol po celé Anglii, občas i ze Skotska, dorazí lidi, kteří už v tuhle chvíli pracují úplně na jiných místech, ať už je to v Česku nebo na Slovensku, nebo v úplně jiných zemích. A máme u toho taky vždycky jednoho speakera, který je vlastně hlavní osobností večera. A v posledních letech se nám dařilo sehnat v podstatě aktivní účastníky sametové revoluce, kteří nám zároveň mohli říct něco o tom, jak oni se do revoluce zapojili a jak vnímají její dopad na dnešní společnost, na demokracii, kterou dnes máme, a jak si tu demokracii dnes udržet. Takže v minulosti jsme mohli například uvítat Michala Horáčka nebo Miloše Vystrčila. Letos tady zazní takový malý spoiler, teď bude naším hostem Martin Butora, slovenský sociolog a právě také aktivní účastník sametové revoluce a jeden ze zakládajících členů Veřejnosti proti násiliu, tak se moc těšíme na jeho návštěvu. Přijede s ním také jeho manželka Zora, rovněž socioložka, a budeme mít diskuzi s nimi oběma, což nám dělá velkou radost. Takže tím bych chtěla pozvat všechny, kdo by měli zájem se této akce zúčastnit, aby přijeli za námi do Oxfordu 12. listopadu 2022. Krásne. A inak už som rozmýšľala, či sa ťa môžem na to spýtať, že kto bude tohto ročný hlavný hosť, alebo nie, či je to tajomstvo, alebo nie, ale tak nakoniec si to povedala aj sama. Takže skvelé a úplne krásne. Verím, že to bude skvelý zážitok pre všetkých, ktorí sa zúčastnia. No a ja by som teda pokračovala s ďalšími otázkami. Ja som ti, Eliška, naposledy, keď sme sa rozprávali, hovorila o prierezovosti, ako je pre nás SGN dôležitá. A ja práve pri týchto podujatiach, keď to teba počúvam, mi zarezonovalo aj to, ako pre tých študentov alebo ľudí, ktorých dávate dokopy, je, aspoň si myslím, veľmi zaujímavé aj to, že sú z rôznych odborov, rôznych fakult, a teda môžu sa navzájom inšpirovať, motivovať alebo vidieť tie iné svety práve týmto, že máme tam medika, právnika, filozofa, kohokoľvek, ale práve, že sa ako keby v rámci, možno je to komunita Čechov a Slovakov, ale práve a tá rôznorodosť odborov je tiež veľmi zaujímavá, tak ja by som sa spýtala, že ak máš taký prehľad alebo cca, vieš, kto kde študuje, na aký odbor, čo je podľa teba tak najviac zastúpené v rámci Čechov a Slovakov na Oxforde? Aké fakulty, odbory sú pre nich najzaujímavejšie? Samozřejmě nemám přístup k žádné kompletní statistice, takže co vím, tak vychází většinou z mé osobní známosti s některými lidmi, ale myslím si, že je to překvapivě docela pestré a není tam úplně silné zatížení některými konkrétními obory v tomhle směru. Možná pokud bych měla říct, tak bych řekla, že z mých kamarádů převažují studenti přírodovědných oborů. Máme tu určitě studenty medicíny jako já, studenty fyziky, biochemie, potom magisterské studenty, tam už je to trochu konkrétnější, ale moje kamarádka tu loni studovala neurovědy a podobně.
Takže z těchto řad je těch lidí spousta, ale potom samozřejmě je tu velké zastoupení i těch humanitních oborů, a ať už jde o právníky nebo studenty oborů PPE, který vlastně podle mě nemá v České republice úplně ekvivalent. A je to filozofie, politologie, ekonomie, tak to je moc hezký obor právě pro lidi, kteří chtějí tyhle obory zkombinovat a potom až si vybírat, kterým směrem se vydat. Takže bych řekla, že obecně je to opravdu pestré a nedokážu úplně říct, jestli má něco, nějakou významnou převahu. Tak to je ještě lepší v tom, co jsem hovorila, že potom naozaj jste velmi, velmi pestrou skupinkou a můžete se navzájem obohacovat. No a možno ještě tvoj názor na to, alebo ako vnímáš, čo si nějak vypozorovala. Zdá se ti, že se studenti po vyštudovaní Oxfordu vrácají domov, či už do Česka, na Slovensko a kde najčastejšie? A možno, že aj otázka na teba osobně, že či ty plánuješ se vrátit, alebo skôr chceš ostať v zahraničí? To je těžká otázka a zase si nejsem jistá, jestli je tam nějaký konkrétní vzorec. Nicméně určitě je docela významná řada lidí, kteří se chtějí vrátit domů, ať už do Česka nebo na Slovensko, a myslím si, že takovým vlastně zdůrazněním tady té skutečnosti je to, že existuje absolventský spolek, který sídlí v Praze, takže si myslím, že většina událostí se pořádá právě tam, ale občas dělají i události po celé republice. Nevím, jak to je s událostmi na Slovensku za poslední dobu, ale věřím, že takové věci se také určitě plánují. Takže si myslím, že existence tady toho spolku vůbec znamená, že je poměrně velký zájem od těch studentů vrátit se potom domů a předat jaksi ty svoje znalosti a zkušenosti, co tady nabyli, zase ať už firmám nebo státnímu sektoru, zase zpátky doma. Nicméně jsou potom určitě i lidi, kteří chtějí buď zůstat v Anglii nebo se posunout ještě dál do zahraničí. A domnívám se, že to je potom často spojené s těmi možnostmi, co se týče uplatnění, protože určitě tu máme spoustu lidí, kteří se tu věnují určitému konkrétnímu oboru ve výzkumu, ať už v přírodních vědách nebo například v sociologii a podobně. A někdy zkrátka potom ani v Česku, ani na Slovensku neexistují výzkumné skupiny, které by tohle pokrývaly, a ty možnosti potom posunout ten konkrétní obor dál doma nejsou takové, takže to si potom myslím, že některé naopak motivuje buď zůstat v Anglii, nebo ještě se přesunout dál, ať už do Spojených států, nebo ještě úplně jinam. A keby si sa pozrela na krajiny, že kde idú ešte ďalej, sú to podľa teba práve tie Spojené štáty, kde je to najčastejšie, že idú týmto smerom, akože je to zahraničie nejaké ďalšie? Myslím si, že je to pomerne populárna voľba. Potom bych řekla, že niekteří smerujú napríklad do Nemecka, do Švýcarska. Ti, co chtějí zůstat v Commonwealthu, tak zmiňovali Kanadu. Austrálie tam asi taky figuruje, ale myslím si, že z těch zaoceánských destinací určitě Spojené státy výrazně vedou a potom někteří se vracejí do Evropy, ale na jiná místa. No a otázka Brexitu. Ako si myslíš, že, alebo ako opäť vnímaš, že ovplyvnil Brexit aj doterajšie aktuálne štúdium, ale možno aj to budúci záujem o štúdium, či už na Oxforde, alebo iných univerzitách v rámci Veľkej Británie? Myslím si, že ten vliv na budoucí potenciální studenty je rozhodně větší než na ty současné, protože lidi jako já, kteří přišli vlastně ještě předtím, než Brexit vešel v platnost, tak si mohli poměrně jednoduše zařídit tady takzvaný pre-settled status, což znamená, že nemáme problém s pobytem ve Velké Británii, už si nemusíme sánět žádná další víza a podobně. A kdybychom tu potom chtěli se usadit, tak už by taky vlastně tady s tímhle přesunem neměl být problém. Tím myslím natrvalo. A současně jsou tu samozřejmě určité menší změny, co se týče ceny některých produktů, dostupnosti některých produktů, možná ceny dopravy a podobně, ale řekla bych, že tohle všechno jsou docela minoritní problémy. Ale co je velký problém pro studenty, kteří by případně plánovali nastupovat do budoucích let, je, že se výrazně zvýšilo školné, a to asi čtyřnásobně. Takže teď už se blíží těm, řekněme, americkým hodnotám, tam už potom není takový rozdíl v tuhle chvíli. A kromě toho, že se to školné takhle výrazně zvýšilo, tak tam
Potom taky figuruje ten problém, že studenti přišli o možnost půjčovat si peníze právě na to školné od britské vlády, což v minulosti taky bylo možné. Takže v tuhle chvíli je opravdu velmi složité a celé to studium finančně pokrýt pro nově nastupující studenty. Ale v tuhle chvíli bych chtěla podotknout taky, že přestože je to takhle složité, tak ty možnosti existují a myslím si, že pro lidi, kteří jsou opravdu motivovaní sem přijít i přes tuhle komplikaci, se dost často jakési řešení dá najít. A co bych chtěla vypíchnout, tak jsou nadace v České republice, které opravdu chtějí, aby studenti mohli využít svůj potenciál. Já jsem například členkou The Kellner Family Foundation a mám od nich podporu, které si moc vážím. A co jsem se bavila s jejími zástupci, tak se snaží jaksi pokrýt teď potřeby těch lidí, kteří by to školné měli ještě vyšší. A myslím si, že opravdu ta motivace z jejich strany je velká, takže bych chtěla říct, že ať už je to tahle nadace nebo jiné nadace, nebo případně potom ještě se zvažuje založení jiných forem půjček a podobně, případně se dá kontaktovat individuální filantropy osobně. Vždycky je spousta způsobů, jak se to potom dá poslepovat, takže bych jenom chtěla vyzvat studenty, aby se nenechali tímhle odradit. Určitě, a to je jinak velmi krásne, že to hovoríš a práve veľmi motivujúce si myslím, že človek sa nezdá skrz možno tej finančnej stránky nesplniť si ten sen a podobne. A teda už možno aj posledná otázka na teba, aby sme ti dali vydýchnuť, je práve ten odkaz, že čo by si chcela odkázať ľuďom, ktorí si rozhovor pozrú. Ja bych jednak chtela poďakovať všem, kteří si čas na tenhle rozhovor našli. A potom bych se chtěla obrátit právě na středoškoláky nebo vysokoškoláky, kteří ještě plánují pokračovat ať už na magisterské studium nebo na PhD. A chtěla bych vám vzkázat, abyste se toho určitě nebáli, ať už to jsou finance, jak jsem o nich právě mluvila, nebo ať už to je strach z toho, že se dostáváte do takzvaného velkého rybníku jako malé ryby, ať už je to strach z toho přijímacího řízení. A myslím si, že náš spolek už tu funguje poměrně dlouho a máme strašně moc studentů, kteří mají nejen ty zkušenosti a prošli si celýma těma přijímačkama a celým tím procesem tady i velkou částí studia, ale zároveň mají motivaci a ochotu, jak si pomoct všem dalším, kteří by to chtěli zkusit, protože myslím, že jestli se na něčem zhodneme, tak je to to, že ta zkušenost toho studia v zahraničí a konkrétně tady na Oxfordu je opravdu unikátní a po všech stránkách vám pomůže se rozvíjet a myslím si, že to stojí vždycky za zkoušku. Takže bych chtěla říct, že tu budeme pro vás, kdybyste chtěli z jakoukoliv částí těch přihlášek potom pomoct a budete mít k dispozici také odkaz na naše webové stránky Facebook a Instagram, kdybyste nás chtěli kontaktovat tímto způsobem, abyste se mohli zeptat na jakékoliv konkrétní dotazy. Ďakujem, Eliška, za krásny záver. Ja ti ešte naozaj veľmi pekne ďakujem, že si sa na toto celé dala. A taktiež ešte prajem veľa úspechov aj na tom vašom najbližšom podujatí v rámci Velvet Dinner. Ja verím, že to dopadne skvelo. Tak ďakujem. Taky moc ďakujem za pozvanie. Mějte sa hezky.